Měli jste někdy v životě takovou náladu, kdy jste chtěli být vzhůru v noci a dívat se na hororové videa? Duchářské videa nebo cokoliv, jo, nějaké seriály, třeba jak je Po stopách duchů. Tak já takovou náladu teďka mám a proto se dneska společně podíváme na pár takových duchářské videa nebo děsivé videa, nevím jak to nazývat. Co z toho vyplyne, ještě nevím. Jestli to budu komentovat, nevím, uvidíme, ale podle mě asi nebudu. Každopádně já tady mám nachystanou svícenou vodu trošičku. Není to svíce, je to čaj, což už mám za chvilku dopito, jo, takže pomodlíme se. Amen. A jdeme na to. Jo, a ještě jsem málem zapomněl, pokud vás budou zajímat takové videa, nebo pokud vás to baví, zanechte like, odběr, hodně mi to pomůže, vás to nestojí nic, je půlnoc, kdy tohle natáčím, jo, takže tady to půjde vidět 00:17. Uvidíme, co to bude, takže tak. Ještě jednou, u nás všichni spí, je v pokoji tma jak v prdeli, jo. Aha, ty vole. Takže tady vidíme psa. Aha, vidíte před ním ten stin? Ty vole, chudák pes, kámo. Jo. Černý stín tam je. Vidíte to? No do prdele, kamo. Já mám mraz, pozor. Dívej, nevím, jestli to půjde vidět. Ty vole. No tak tohle vidět v noci, ty vole, někde na zahradě nebo tak se asi posedu, kamo. Co tam máme vidět? Aha, vidíte, tam je. Nevím, jako... Nevím. To šlo vidět, že je to trošku fake, protože to nesedělo do pixelu, jo? Do pixelu té videí. No nevím, Samara? Že by tam byla Samara? 6. Duch v lese. Aha. Ty vole. Jakoby něco mě pohladilo po hlavě, kamo. What? Počkejte, já vám ukážu celý pokoj, jo? Tak, kdybyste náhodou něco viděli, jo? Tak, 5. Nerad chodím v noci do lesa, ty vole, taká tma tam je všechno a... Co tam? Já nic nevidím.
Vy jste něco viděli? Já ne, aha. To je spíše komediální než strašidelné. To je už druhé video, kde je Samara, jo, takže nevím. Já nevěřím. Co to kurva bylo, ty vole? Je něco spadlo. A tam jde za ním nějaký černý stín. No ty vole. Dobré, takže jednička. Ty vole, viděli jste to? Tam nahoře byla pověšena. Zase Samara, opět Samara, jako já nevím, no. Tyhle videa jsou většinou fake, to jsou pro mě komedie, jako ty vole. Zase Samara tam. Nevím, no. Nevím. Nevím, slabé. Are you sure? I don't think so. What's that? Up there! I told you, didn't I? I told you I seen something! Quickly! No! I bet you're telling you now. Up there! See? What'd I say? Oh my god! What'd I say? Oh my goodness! No, shush. No ty vole! Ty píde! Kamo, já mám úplně husinu, kamo. Já mám úplně husinu. No já jsem se do toho neměl pouštět. Tady máme další videjko. Ukaž. Kamo, to nechceš. Přímo u postele, ty vole, v klidečku spíš úplně, víš jak úplně sny jak prase, víš jak, a ty vole, tam nějaká ruka, nebo co to je, kamo? What you doing? On Facebook. Oh, like always. Yep. Yep. Say something. Right. What you looking at? What? Some back there. What? Where? Where is it, babe? Where is it? I don't see anything. A ghost? Kámo. I don't see anything. Ty vole, svícená voda. Teda svícený čaj. I didn't see anything. I know I just seen something. Look, it's coming again, look. To nechceš, kamo. Kamo, tak tohle vidět, ty vole, já si tam rovnou posedu, kamo. No do prdele. Já jsem se lekl, kámo. Já jsem tam neviděl nic, co tam je? Tam něco...
Ty pído. Do prdele, kamu. Já už nevím kolikrát, ty vole. Ty vole. Ty pído. Tak to bylo všechno, hoši. Pokud vás video bavilo, tak prosím zanechte like, odběr. Hodně mi to pomůže, vás to nestojí nic. Jenom si kliknete a napadlo mě, že pokud chcete, abych to i zkoumal tyhle videa, takovýhle videa, jestli je to fake nebo jestli je to real, tak napište mi to do komentáře. Takže pro dnešek to je všechno. Dobrou noc.